Dobrý pondělní večer, vážení přátelé. A s pondělním večerem, na rozdíl od minulého týdne, kdy jsem tady měl hosta, tak je opět pořad nad dopisy posluchačů s interakcí, to znamená pořad s vámi a s vašimi názory, telefonáty a SMS-kami. V první řadě něco k provozním, k provozním jednotkám, nebo jak bych to řekl, zkrátka k provozu rádia. Dostal jsem mail, proč když čtu knihy nebo i to moje cykly, že se občas přeřeknu. Proč si to neopravím? Tak jenom upozorňuji, je to tam i napsané v našem programu, že to je živě. Já jsem se zařekl před 10 lety, že nebudu dělat jiné pořady, nežli živé pořady, aby mi nikdo nemohl v podstatě vytýkat, že jsou manipulované a vybírané a já nevím, co ještě. Každý pořad studia Beta je 100% živý. To znamená, i to nedělní čtení ze skvělé knihy Nikolase Monsarata, Kruté moře, i ty cykly je čtené z voleje a živě. Takže zkuste si to někdy číst hodinu a nepřeřeknout se. Takže to je jenom na ten názor, že bych si to měl opravit. Já si to nemůžu opravit, protože to je, jak říkám, živý pořad. Třeba Soňa Zikmundová, když skvěle namluvila nebo načetla Děti z Bullerbynu, opravdu já to poslouchám, to opakování velmi rád, už jenom kvůli tomu, jak se mi líbí, jak to načetla, tak se to četlo do záznamu a opravovalo. Dalo to hroznou práci, hroznýho času. Já takový čas nemám, protože vemte si jenom, že ty moje historicko-populární cykly v současné době dělám Národní obrození a Buditele, tak to je 10 stránek psaného textu, který musím najít, ty data, hledám to v různých archívech, v různých materiálech, abych tam dal nějaké zajímavosti, které nejsou až tak běžně známé, a to obnáší hrozně moc práce. Takže já opravdu nemám čas na to, abych četl na záznam knížky a potom to opravoval. To je hrozné zdržování. Tak to radši přečtu a riskuju, že se občas přeřeknu a musím se vrátit. A věřím, že to ti naši věrní posluchači prominou. Druhý takový častý dotaz je, proč beru neustále stejné lidi, kteří telefonují do našeho pořadu, do některého z našich pořadů, aniž by neřekli nic nového a neměli žádnou otázku. No, já to dopředu nevím. Já beru každý telefon, který můžu vzít. Nemůžu vzít telefon, když hovoří host, nebo v případě tohoto pořadu, když hovořím já nějakou myšlenku, tak ten telefon vzít nemohu, to je celkem logické. A když jsou tady hosté, tak musím vzít telefon, až když se host odmlčí, protože nemohou to brát. Já jsem to dříve dělal tak, že jsem toho, protože v tom telefonu je slyšet to, co host povídá, tak jsem ten telefon vzal vždycky, když jsem předpokládal, že ten host, ať už to byl kterýkoliv, to svoje expoze ukončí. Jenomže se stávalo velmi často, že netrpěliví posluchači do toho začali mluvit. Já jsem jim musel odpovídat a to je vůči těm hostům, kterých si nejvíc nesmírně vážím, našim, tak je to neuctivé, takže to beru teďka tak, že jenom v přestávkách jeho hovoru. No takže se může stát, že někdo má holt štěstí, někdo má smůlu. Takže to by bylo jenom k tomu provoznímu systému našeho rádia. Taky tam byl nějaký pán, který řekl, prosím vás, co vás na tom stojí, na tom rádiu tolik peněz? Já jsem to vysvětloval několikrát. Nejenom všechny nutné poplatky, protože my jsme dlouhotrvající rádio, jsme pod
podstatě kuratelou, čekají jenom na to, abychom udělali nějakou chybu, aby nás zakázali. Takže se nejedná jenom o placení poplatků, ale my máme pět studií. Ty studia, někteří z těch našich spolupracovníků to dělají kvůli penězům a my je musíme platit. Musíme jim připlácet na náklady. To stojí taky peníze. Máme tady dvě firmy, které se nám starají o techniku, počítačovou techniku. Když se nám něco rozbije nebo něco se nám tady stane, tak to dělají oni. Například, teďka já jsem se nekoukal, popravdě řečeno, já mám jiný starosti, tak jsem se nekoukal na naše stránky, ale musím se na to podívat za dobré paměti potom, jestli už u studia Berlín je změněno aktuální číslo na Zdeňka Chytru, protože to taky nemůžeme dělat tady odsud, to musí dělat webmaster. My to nemůžeme na ty hlavní stránky udělat sami od sebe. To všechno musí dělat tady ty firmy. Stejně tak ta je druhá firma, která se stará zase o grafiku a tak dále. Takže ono to je vše a ty se musí platit. Tyhle ty firmy to nedělají z nějakého altruismu nebo vlasteneckého nadšení. Ano, oni to dělají, protože mají stejné názory jako my, ale protože mají zaměstnance, kteří na tom pracují, no tak ti musí dostávat mzdu, tak ty platíme taky. Takže to jsou všechno náklady, které si nedokážete ani spočítat. Například tady je studio Beta, se musí topit. To znamená, protože je to místnost, která je na konci domu, takže se musí vytápět. Nemůžu tady sedět, abychom topili jenom krbem. Musíme to tady přitápět normálně plynovým kotlem, když je v době vysílání. A spočítejte si, kolik to stojí peněz. Tohle to všechno je náklady našeho rádia. Takže to je jenom asi k tomu, co se taky ten člověk ptal. Ono něco jiného je, když si na nějakém YouTube uděláte nějaký kanál a zapnete si webovou kameru a říkáte, už mám televizi. Ono to je velice, velice jednoduché. Jenomže ona ta práce, televizáka, televizní práce a kanál, kecací kanál, to je nebe a dudy, jak byl název jednoho nádherného prvorepublikového filmu. Protože jestliže si někdo tam sedne před tu kameru, co má na Skypeu, a začne si tam něco vykládat, to není televize. Televizi měl kdysi Richard Ortek, protože tam měl to, co v televizi má být, zpravodajství, šoty ze zahraničí, sport, a politiku, jenomže to neutáh finančně. To je televize, ale takové ty, když si tady veme někdo po Skypeu s kamerou, veme nějakého člověka, který si tam s někým povídá, to není prosím pěkně televize. A to nestojí žádný peníze, žádný poplatky, nic. Vemte si jenom, že my musíme platit i poplatky za hudbu. Taky málo lidí ví, že se musí platit poplatky za hudbu, ale nemalé. Takže toto všechno, já už to říkám pořád a pořád se lidi ptají, co na tom stojí tolik peněz. Víte, řeknu vám ještě jednu věc, vážení posluchači. Mně zanedlouho bude 75 let a pomalu ztrácím síly. Všechno mi trvá díl, všechno mě víc unavuje a mnohdy si kolikrát říkám, jestli to vůbec ještě má smysl. Pak jsou na druhou stranu posluchači, kteří mi píšou, pane Kapál, vy to musíte vydržet, protože my se na vás těšíme. A to mě se posiluje. Takže ono, nemáme to jednoduché. Jsou tady třeba u nás v týmu lidi, kteří říkali, v životě bych nedělal živý pořad. Všechno si to nahraju, všechno si to v klidu udělám, pak to jenom pustím. Protože oni ty živé pořady a oni ty rozhovory, oni jsou mnohdy velmi vyčerpávající. A srovnejte způsob našich rozhovorů na Svobodném rádiu
A způsob rozhovoru třeba v České televizi nebo u toho Hlodavce, Moravce, nebo takhle v nějakých těch paní Tománková nebo paní Jílková a tohle. Všichni politici, kteří k nám přijdou a všichni hosté, i ty odborníci, všichni si pochvalují, že tady si opravdu povídáme, neskáčeme do řeči a nevyslýcháme. A to je právě ten rozdíl mezi veřejnoprávní televizí a naším, nebo i rádiem, protože tohle to sami dělají v rádiích, a námi. Tak to jsem chtěl jenom říct. Tak a teďka radostná zpráva, nebo radostné zprávy. Když začaly protesty od 8. do dneška, to mělo trvat v Německu ta generální stávka, protože to bylo naplánováno, ty stávky od 8. do 15., tak já se obávám, teda neobávám, řekl to jinak, doufám, že ten označovaný konec 15. ledna nebude. Protože ti Němci opravdu v podstatě ochromili to Německo. No a já jsem se dneska dočetl a viděl jsem i video, jak se chystají tam podpořit i čeští zemědělci, že pojedou kolonou těma zemědělskýma, těma traktorama, těma strojema do Německa a že je budou podpořit. Pak jsem taky četl, že Německo začíná pocitovat nedostatek potravin. Německo totiž na rozdíl od České republiky je mnohem více soběstačné než my, protože němečtí zemědělci mají zhruba o 20 až 30% vyšší dotace, než má čeští zemědělci. Proto jsem se divil, že čeští zemědělci jsou v klidu. No, ono to Čechům vždycky dlouho trvá. Takže jsem rád, že se čeští zemědělci probudili a že taky budou dělat nějaké protestní akce, i protestní akce proti této vládě, která je skutečně dosazenou vládou cizích mocností. Ti lidé, mě se taky lidé ptají, jestli jsou tak hloupí, nebo navedení, nebo zaplacení. Prosím vás, musíme si uvědomit jednu zásadní věc. Tito lidé byli školeni, většinou v Aspen institutu, na to, aby zničili svoji vlastní zemi. To jsou lidé bez svědomí. Oni za to byli vybráni, že budou vládnout. Oni byli ustanoveni. Patří k ním Rychetský, proto taky udělal ten, změnu volebního zákona. Ti lidé byli ustanoveni, oni jim, ti mocnosti globální, umožnili, aby se dostali k lizu, k moci, k penězům. A oni za to dělají přesně to, co mají dělat. A to je zničit, pokud možno, co nejvíc Českou republiku. Vemte si jenom takový nesmysl. Já jsem se bavil s několika ekonomy, včetně Radima Valenčíka, který tady opět bude týdnu. A všichni, Karel Janko a další mi říkali, že pokud bychom teď přijali euro, tak by to byla smrtelná rána naší ekonomice, která už takhle jde ke dnu. A proč se o tom začalo teď hovořit? No, protože chtěli odvést pozornost od jiných důležitých věcí. A jakých důležitých věcí? Podívejte se, dneska jsem se dočetl, vývoj situace na Ukrajině z německé strany. Německá strana, jejich odborníci vojenští, dneska to bylo zveřejněné, Zdeněk Chytra by řekl i přesně, kdo to napsal a tak, myslím, že to bylo v Bildu, tak bylo zveřejněno německá doktrína. Německá doktrína na rok 24 počítá s tím, že Rusko zmobilizuje dalších 200 tisíc mužů, které pro cvičení pošle do té války a zatlačí Ukrajinu, ukrajinskou frontu nebo ukrajinskou armádu zatlačí do území, o které nemají Rusové zájem. Potom se tam psalo v té doktríně německé, že posílí raketami, a to včetně jaderných, posílí Kaliningrad, jakousi enklávu, a zároveň, že bude
bude se stupňovat napětí v pobaltských zemích. Pobaltské země už dneska vyhlašují diskriminační podmínky pro etnický Rusy, takže tady Němci počítají, že tam to bude eskalovat s tím, že tam Rusko bude muset zasáhnout, podobně jako zasahuje po celá desetiletí Spojené státy, zasahují, když se někde jejich občanům děje příkoří, tak tam vlítnou. Třeba Grenada, a já nemůžu jmenovat Řecko, tam byly volby, byli našlápnutí komunisti tehdy, že vyhrajou, tak tam přijeli americké transportní lodě, námořní pěchota se vylodila, stál námořní pěšák ze zbraní před každou volební místností a kontroloval, kdo tam přijde, kdo tam měl volební lístek s komunisty řeckými, tak mu byl sebrán. A když tedy protestovali, tak byli zatýkáni. Jo? Takže tohle to dělají Američané normálně a v celý svět to bere normálně. Kdyby to udělali Rusové, tak se všichni budou muset zbláznit. A to já jim nefandím. Já říkám, já jsem je nenáviděl. Ale v rámci objektivity, takže ty Němci prohlásili, že v roce 25 dojde otevřenému střetu Ruské federace s vojsky NATO, a to po Baltí a v Polsku. Víme o tom, že Donald Tusk, další dosazený noh sled globálních mocností a Američanů, tak ten se vyslovil už proti tomu, že Kaliningrad není ruský a tak dále. Jinak situace v Polsku je taky velmi zajímavá. Andřej Duda prohlásil, že volby byly zmanipulované, že byly neplatné a je docela možné, že je prohlásí pro polský prezident za anulované, za neplatné. Protože na jedné straně sluníčkáři, takoví, kteří jsou všude, nalezlí, placený se Rešem, tak ti tam protestují proti Kaczyńskému. Na druhé straně mnohem více Poláků protestuje proti Tuskovi, protože ho znají. No ale vrátím se k těm Němcům. Takže tam oni nevylučují, že v tom otevřeném střetu v roce 25 s vojsky NATO, takže se to zvrtne v omezenou lokální jadernou válku. Ale já vím, nebo jsem přesvědčen o tom, že omezená jaderná válka neexistuje. Já jsem se zabýval hodně historií druhé světové války a vím, že Hitler od roku 1943 velmi naléhal, to znamená, jakmile začal ten sešup po Stalingradu a z Ruska začali ustupovat, protože po Stalingradu už jenom ustupovali, snažili se o to zvrátit u Kurska, dostali na zadek a šli, se vraceli se, tak on nabádal své vědce, aby konečně vyrobili tu zázračnou zbraň, jadernou pumu. Všichni jste jistě četli o tom, jak Goebbels vyřvával, že výroba zázračné, on neříkal jaderná zbraň, atomová zbraň, ne, zázračná zbraň, že už je před dokončením a že změní celou válku. No právě hovořil o jaderné bombě. A věřte tomu, že stejně jako každý vůdce každého státu, když by ten stát prohrával válku a měl jadernou pumu, tak ji použije. A nebude váhat. Protože furt je lepší, když zmizí svět, než aby zmizel třeba Německo. Nebo Ruská federace. Aby byla rozparcelovaná, vykradená. Z toho já mám strach. Tak proto se obávám, budu si o tom povídat zítra s panem Števcem, protože my tady nemáme informace objektivní. U nás se neříkají objektivní informace. Ale už i teď jsem se dočetl, že právě v té německé doktríně uveřejněné v Bildu, že ukrajinské straně dojdou peníze na vedení války, protože Západ už nemá z čeho brát.
především Spojené státy se už zdráhají vyplácet ohromné částky do černé díry s jménem Ukrajina. V kongresu už se tam dokonce o tom hlasovalo a pan prezident Biden prohlásil, že teďka v lednu ještě dostanou nějaký peníze, jenomže ono už i ty američtí kongresmeni a senátoři už vidí, že Zelenský nesplnil to, co splnit měl. Oni nepředpokládali, že Zelenský vyhraje válku nad Ruskem, to je nesmysl, to nejsou to blázni, to jsou opravdu sofistikovaní lidé. Ale měl dostat Rusko ekonomicky na kolena a ono se to nepodařilo. Proto taky tvrdí, že nesplnil zadání. No a právě tím, jak nebude dostávat peníze, nebude mít čím střílet a proto ta doktrína, že se to překlopí do války s NATO. Protože Poláci a Němci by pravděpodobně šli na pomoc Ukrajině, no a šli by na Halič, na Kaliningrad a tady tím směrem. Takže to jsem si přečetl dneska, a znova říkám, mělo to být uveřejněno v Bildu. Ale budeme se o tom bavit s panem Števcem, zítra tady bude. Tak vážení přátelé, to bylo asi pro dnešek, protože se jinak nic nedělo. Jo, ještě jednu věc. Čím dál, tím víc se sleduji a nekomentuji vyjadřování policie v otázkách těch šíleného střelce 21. prosince. Nekomentuji. Jenom se divím, jak se postupně začínají lišit původní informace od těch současných. Teprve dneska jsem se dočetl, že ten střelec měl toho otce popravit 3 ranami do hlavy. No to je poprvé, co tohle víme. A tam jsem četl nějaký komentář nějakého odborníka, že jak jsme se to dověděli zhruba ve 3:45, tak měli okamžitě mít všichni pohotovost červenou, vlítnout z vrtulník, posledovat ho a zavřít všechny budovy filozofické fakulty, protože nevěděli, kam půjde. Byla chyba, říká to i pan Šlachta, mimochodem bývalý vysoký policista, že by měl policejní ředitel odstoupit a ministr vnitra Rakušan, že by měl zamknout ministerstvo a zahodit klíč. Líbilo se mi to. Protože tam ta pochybení byla. A tam právě ta protichůdná vyjadřování, které se furt vylepšují, tak ve mně zbuzují podezření. A jak to řekl pan ex-ministr vnitra minulý týden Pecina, že čeká, kdy se na toho střelce ozve informace, že zabil i Otilii Vranskou. Jo, protože vždycky se to na takové lidi hází, ty nevyšetřené případy. Je to neskutečný. Podle mého názoru stejně v souladu s panem ex-ministrem vnitra říkáme jednu věc, nebo on to říká jako odborník, jestliže tady je jasně daná skutečnost, jestliže je tady jasně daný viník, navíc je mrtvý, nechápu, proč se nezveřejní čistá, celá a holá pravda. Já jsem se dočetl, že se na internetu někde objevil údajně ten přiznávací dopis. Abych se vám přiznal, já jsem měl jiný starosti, takže já jsem to nehledal, tak jsem to nečetl, ale dočetl jsem se potom, že to má být podvrh, jo, že se to ještě vyšetřuje. Já, když jsme se tady bavili o tom klánovickém případě, tak jsem říkal, kolik může mít ve Středočeském kraji lidí ten revolver nebo pistoli, a tipnul jsem si, že se může jednat o nejrozšířenější pistoli, nejoblíbenější, a to je Glock. No a dneska jsem se dočetl, že ten skutečně to byl Glock a že tam bylo 4000 držitelů v tom celočeském kraji tohle toho Glocku. Pan ministr, ex-ministr vnitra tvrdil, on zavedl registr zbraní, že
všechny ty majitele, ty 4000 majitelů, by měly být vysledováni během kliknutí. Strašně rychle, je tak ten program udělaný. A pak jsem se dočetl, že v době před tím, než se tam dostal ten střelec na tu filozofickou fakultu na Palachově náměstí, tak, že tam byli dva policisté, kteří ukazovali těm vrátným tři fotografie lidí, mezi nimiž byl i tenhle ten člověk. No a ti vrátní řekli, že ho neznají, no tak vrátní neznají většinu studentů, že jo, nebyla informovaná paní rektorka. Policisté odešli, škola se nechala otevřená. Kdyby rektorka věděla, že už jenom to, že by si tam ten kluk mohl přijít do té školy a tam si ustřelit hlavu, už to by pro tu školu byla tragédie. Já jsem přesvědčen o tom, kdyby to ta rektorka věděla, tak tu budovu dá zavřít stejně jako všechny ostatní. Zase proti tomu se objevila informace, že on by střílel ve městě, v metru, že by toho bylo ještě víc. No, je to všechno jakési podivné. Je to, říkám, policie to postupně se dostává na veřejnost a je to vždycky něco jiného než toho. Nejdřív se nemluvilo o žádném dopisu, pak nejednou o dopisu, že našli v té hostouni, pak, že tam byl ten nástražní výbuch, výbušný systém, že jenom díky tomu, že ten žádný elektrospotřebič nezapnul v době, kdy tam unikal ten plyn z těch lahví, tak to nevybouchlo. Hned se tam ozvali zase konspirace, prosím vás, to si musel ty lahve někde koupit, protože tam je zavedený plyn. Já mám ve skladě, nebo v takové zahradní chatě, uskladněnou taky propanbutanovou 10-kilovou bombu, protože ji používáme na zahradní grill přes léto. A kdybych měl dvě na výměnu, a mám jenom jednu, takže když ji musím vyměnit, no tak se ho negrilluje, tak bych ji tam měl taky. Tak co se ty lidi divějí? Vždyť těch grillů na plyn běhá po zemi strašně moc. Zkrátka, je mi to všechno nějaké podivné. Dokonce jsem slyšel tak fantaskní teorie, konspirační teorie, že o tom ani nebudu mluvit, protože to bylo něco opravdu, že to bylo dílo tajných služeb a já jim se ještě no strašný. To tomu nevěřím, tohle to zase je nesmysl. A že se tam pohyboval nějaký člověk neprůstřelný vesně. Já jsem to neviděl. Já jsem se díval na ta videa, ale vemte si jenom, co zaznělo na té tiskové konferenci. Ten pachatel zahodil flintu, tu americkou dlouhou, tu ostřelovačku, zvednul ruce nad hlavu a pak se zastřelil. Tak když zvednul ruce nad hlavu, jak se mohl zastřelit? A jestli se zastřelil, jak jsem se někde dočetl, že jsem měl tou krátkou brokovnicí, jak je jenom jako pistolová taková, a hodně se používá v amerických filmech, takže jsem měl střelit tady ze spoda do brady. No, jestli se tam střelil brokovnicí, tak z té hlavy mu nic nezbylo. Ale zase, prvotní informace těsně po tom činu, těsně po činu. Velitel zásahu prohlásil a bylo to otištěno, že ten pachatel je mrtvý, ale že utrpěl tak devastující poranění, že musí proběhnout pečlivá identifikace. Proč to říkali tehdy? Dneska se o tom devastačním zastřelení nemluví. Je to všechno nějaké podivné. Já jsem přesvědčen, vážení posluchači, je to můj soukromý dojem, že se pravdu o tom nedozvíme stejně tak, jak se nedozvíme pravdu o Vrbětici. Takže to asi bych k tomu, co se týká, hodně píše. No, navíc, ještě jedna věc, a ta mě teda taky zarazila. Jiří Kobza napsal na svůj Facebook, poslanec SPD, že ten střelec je výsledkem inkluzivního školství na všech stupních v České republice. A paní rektorka mu za to vyhrožovala trestním oznámením a
on to vymazal, omluvil se a ono ho stejně, rektorka filozofické fakulty, ho stejně žaluje. Za co? On neřekl ani jedno jediné slovo o filozofické fakultě. Kdyby ho měl někdo žalovat, tak by ho měl žalovat rektor, nebo spíš rektorka, protože dneska ženský jsou většinou rektorky, tak by měl pedagogické fakulty, která ty učitelé, co dělají to špatné školství, který to je všeobecně známý, že školství klesá rapidním způsobem. Ne, paní rektorka filozofické fakulty, kterou vůbec nejmenoval. A o systému našeho školství, prosím pěkně. Tady byla jakási Petra, mám tady i napsané jméno, která měla bakalářskou práci, a teď poslouchejte dobře, na jaké téma. Byla to Slovenka teda, jo? Takže to přečtu slovensky. To je bakalářská práce na Středoevropské vysoké škole v Skalici, Ústav ekologie a environmentálních věd. Bylo to na Slovensku. Takže Petra, říkám příjmeny, nebudu říkat, vplyv konzumácie mužského ejakulátu na vývoj levej hemisféry ženského mozgu. Bakalářská práce z roku 2019. A je tady i pěkná ženská vyfocená. Tak, co řekneme na to? To je jenom jedna ta bakalářská práce. My jsme se tady o těch dalších hodně, co jsme měli zjištěný, bavili s vysokoškolským pedagogem, docentem Radimem Balenčíkem, tak on se taky diví. Takže to je opravdu, to školství jde do kopru, co si budeme povídat. A oni budou toho Kobzu žalovat? Já vám to řeknu. Já jsem s Jiřím Kobzou s tím článkem souhlasil. Na svoji povahu bych se neomlouval. Na mou povahu bych se nechal zažalovat, vyšetřovat policii, ať mi dokážou, že nemám pravdu. A že jsem se snažil pomluvit filozofickou fakultu, když v tom textu nebyla ani jediná zmínka. Já bych se neomlouval. Já bych si za svým tvrzením stál. Stejně tak, jako se měla SPD za něj postavit a říct, je to pravda. A ne dementovat, že to je názor soukromý, názor Kobzy a ne postoj SPD. Já osobně bych se neomluvil. Mám už takovou povahu. Tak, vážení posluchači, můžete už telefonovat, můžete psát SMSky, protože já říkám, současné témata, kterýma jsem si s váma chtěl povídat, nemám, já jsem měl opravdu jiný starosti a jiný povinnosti, že jsem byl pořád pryč pomalu. Takže můžete psát a využijte toho, že tady nebudu kecat celou hodinu a můžeme se bavit spolu. Tady mám první SMS a zatím jedinou. Dobrý večer, pane Kapale. Vážený pane Kapale, vysílání všech pořadů, postřehů, znalosti, osvěty a vlastenectví, za to vám děkuji. Přeji vám a blízkým zdraví s pozdravem Martin Československý. Děkuji, pane Martine. A my se snažíme všichni, takže je to jasný. Ono je něco jiného, když to máte předtočené, opravené, než když to říkáte všechno z voleje a rovnou. Tak já vemu teď telefon. Dobrý večer. Já vás zdravím, dobrý večer, pane Kapala, Antoní Vozně z Klema. Jenom se chci zeptat, jestli vaší paní to všechno dopadlo dobře po té zdravotní stránce. Jinak vás zdravím a přeju vám hodně zdraví. Děkuju, děkuju. Já jsem o tom nechtěl mluvit. Já jsem o tom nechtěl mluvit, protože Soňa mi to zakázala. Nicméně, operace dopadla dobře. Operatér byl doporučený opravdu od VIP lidí, takže odvedl maximálně skvělou práci. No a horší to je s obsluhou. Je to soukromé zařízení, protože do státního by čekala možná přes rok, takže jsme volili toto soukromé zařízení. Je to opravdu nádherná nemocnice, několika budov a opravdu nádherná, tam proti tomu nelze nic vytknout, ale je tam problém, jsou lidi. Jsou tam sestřičky a personál
se kterými jsou pacientky, nebo já jsem se bavil se dvěma, se Soňou ještě s jednou paní, protože tam jsou dvě na pokoji, tak s těma nejsou spokojeni. A pak jsou tam druhá parta a ty jsou velice příjemné. Takže Soňa tam teďka bude do středy a už mu se hned i vytáhli, že musela chodit. Já jsem právě tam za ní byl v neděli, poprvé po operaci, protože v sobotu byla ještě přiblblá, tak jsem mi pomáhal se vzvednout z té postele, protože už jí hnala ta rehabilitační sestra, že musí chodit a že se musí hýbat. A já, když jsem ji viděl, jak trpí, tak jsem utek. Protože to už bylo na konci mé návštěvy, co jsem tam byl, tak mě Soňa vyhnala a říkala, prosím tebe, běž, nebo to s tebou sekne. Protože já jsem strašně s ní soucítil, že to musí být ohromná bolest. No, takže, ale dopadlo to všechno dobře. Teď se tam zlepšilo jídlo, první jídlo, které dostala, tak přišlo to úplně studený, takže to nejedla, tak si stěžovala. No, ale pak se udělal pořádek, takže teďka je spokojená. No a jedu tam za ní zítra, protože ve středu budou převážet do Prahy, do rehabilitačního centra, speciálně určeného na takovéto rehabilitace. No a jak tam bude dlouho, to ví snad jen Bůh a svatý Václav. Takže tam za ní budu muset jezdit do Prahy. Dobrý večer, další telefonát. Stište si prosím rádio. Na takovéto rehabilitace. No, jak tam bude dlouho. No prosím. Haló. Stište si rádio. Stište si to rádio, já se tam slyším. Stište si prosím rádio. A můžete hovořit. Jak to bude dlouho. No prosím. No, no haló. Slyšíte mě? No slyším, slyším. Můžete hovořit. Stište si to rádio, já se tam slyším. Tak, je mi líto, ale pan nás poslouchá v rádiu a to má zpoždění, takže to nejde. Takže to nejde. No, a já jsem tam zaslechl otázku, jak tam bude dlouho. No, jak nevíme. Nikdo neví, jak tam bude dlouho. To je, bude záležet podle jejího stavu rehabilitace. Tak další telefon mám teď. Dobrý večer. No, zdravím vás. Slyšíme se? Pane Kopal, ano, poslouchám. Hned jsem vypl rádio, na rozdíl od pána. Ano, ano, ano. Jiří Oborný, SPD Třebíč, konečně vás rád poznávám osobně, nebo po telefonu. Po telefonu. My jsme se vlastně viděli v Žehrovicích. Ano, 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 ano. A, jo, jsme tam spolu krátce pohovořili. Prosím vás, mám na vás pár věcí, nevím teda, čím začít. Tak začnu jenom Jirkou Kobzou, kolegou. Tam jenom jedna jediná věc, proč to trestní oznámení, budou volby a kam kandiduje Jirka. O nic víc tam prostě nejde. Ano, přesně tak. Poškodit SPD ve volbách. No, jo, je to no, tak. A u nás je známo, žádný kauzy nemáme. A tak se musí něco vyšťourat. Přesně, ano, ano, ano. A co jiného? To jenom ať prosím každý slyší. A ještě jsem měl na vás jednu věc. Nechci malovat čerta na zeď, ale strašně se o vás bojím. Že vám nedají pokoj. No, nedávají pokoj. Ty máte tu podmínku, teď můžete vysílat dál, nebudu vás srovnávat s těma klukama, Čermák tušil, zba ten kluk drne do Polska, že? Používá platební karty, leze na sociální sítě, tak to bylo jasné, že tak dopadne, že ho chtějí a to, ale chtěl jsem říct jednu věc. My tady na Třebícku máme jednu věznici, které říkám, nepoužiju zase slova svého kolegy, a pan doktora Lhockého bude zaraz kandidovat do Senátu na Třebíčku a on ty věznici říká Klokánek. Takže kdyby vás umístili k nám do Rapoty, tak ať to slyšej, ti, co po vás jdou. Postaráme se o vás jako o host. Mám to kousek od baráku, donesu vám potřeba, říkáte, že máte rád buček. Můžu vám dovolit cigarety a vlastně do té věznice můžu všechno, kromě alkoholu a drog, že jo. No tak takže alkohol já nepiju. No. Představte si, že to byl problém teďka, když jsem byl za dětma, za dcerama, za vnukama, tak oni říkali, dědo, co ti máme dávat, když ty nic nepiješ.
Jo, protože já jediný, co se je, co se cupiju, takže si dám po obědě jednu skleničku piva a to je všechno, jinak nepiju nic. Mě to přestalo chutnat. Jasně, jasně. Mě to taky ve velký míře nedělá dobře a co se týče, měl jsem rád slivovici, ale takzvaně vyslí zdroje. Já nemám čas sbírat čvestky, který si pálí. Je to čím dál tím dražší. Občas jsem už nějakého kamaráda sehnal, aspoň třeba pulčák, ale každý říká, že sám má málo, že mi, nezanechá ani pulčák. Já byl ochoten mu za to zaplatit třeba zlatem, že jo. Tak už jsem si taky na to nějak odvykl a, a už taky tvrdý nepiju, taky mám rád jenom pivo nebo víno. A my jsme taky měli rádi víno a červený víno jsme pili ze Soňou a najednou nám to přestalo chutnat, takže jedinou výjimku udělám, když je tady nějaká návštěva, takže si s nima připiju, ale jinak, abych si sednul a otevřel si víno a nalil si skleničku, to opravdu ne, protože mě to přestalo chutnat. No. Není tam vůbec nic, žádná abstinence nebo nic, zkrátka mi to přestalo chutnat. Jasně, jasně. Já teda měl rád jenom tu slivovici, jinak jako by na to tvrdý jsem taky nikdy nebyl, ale říkám, už se k němu nedostanu. Přiznám se ještě k jedné věci, možná mě za to zavřou. Jezdím na nákupy do Rakouska, nemám to daleko, tady je z Vysočiny, nebo na jihu Vysočiny. A byl nedávno prodávali v Rakouské hobude ještě ruskou vodku. U nás se hnedka stála po 40. munduru před loni. Ano. Jo, takže to je ta jediná, co mi chutnala a najednou jsem ji v regále taky nenašel, jo. No a tak jsem si říkal, nevadí, nic se neděje, občas mě můj pan doktor, rodinný lékař, říká, že ty játra nejsou úplně fajk. Já říkám, jasně, pan doktore, už nepiju a teď mu aspoň nebudu hlát. Já teda mám doktora kamaráda, toho obvodňáka, jo, takže já tam nechodím, já vůbec málo marodím, já jenom zberu léky na tlak a na cukr, a takže mi to napíše jednou za půl roku, na půl roku a já tam ani na mobil. Jinak já jsem totiž byl naposledy v nemocnici. Já jsem byl v životě dvakrát v nemocnici. Poprvé, když mi byly 2 roky, tak mi operovali na krku píštěl. To si nepamatuju. A po druhý, asi v 10 letech, nebo v 9 letech, když k nám přišli cikánský děti, 4 nebo 5 do třídy a nakazili nás, asi 6 lidí, žloutenkou, tak jsem byl akorát na Vánoce, 58, jsem byl na Bulovce na infekčním. Jinak nejsem v nemocnici nebyl. Takže já s nemocnicema nemám vůbec žádné zkušenosti. Já vlastně taky ne, ale zase vás musím upozornit. Pozor za rasismus. My jsme tenkrát jim říkali cikáni. Ale to nevadí. A podívejte se do slovníku, tam je napsáno cikán. Tam je termín cikáni. Ano, správně. Jasně. Já s tím plně souhlasím. A nikdy jsem z toho názoru neustoupil, tak jsem za to občas byl kamerován a tím přáteli, učiteli na základce, že se říká Rom a já říkám, co to vlastně je? No nehnuli se mnou. Neustoupil jsem, ale pozor, můžete to zase někomu hodit do krámu. Víte, já tady říkám úplně veřejně, já jsem měl kamarádku, cikánku, byla kastelánkou v Brandejském zámku, Boženka, nebudu říkat jméno, už je napravdě boží bohu. A byla to skvělá ženská, čistotná, skvělá ženská, byla to moje kamarádka a ta tam dělala takový pohoštění, takový věci, když tam byly nějaké akce, že třeba panu doktoru Sovovi, jo, když tam byl, měl tam vystoupení tehdy Ladislav Chudík, tak jsem tam s ním dělal rozhovor, mám krásné fotky s ním, ještě jsme si potom psali maily, dokud neumřel. Tak tam mu udělala pohoštění a pan Chudík říká, tak něco takého jsem ještě nejedol. No, takže skvělá ženská to byla. A víte, co říkala? Že její dcera vyštudovala gymnázium, pracuje ve státní správě, vdala se za vojáka z Hradní stráže. Jo, a z toho jejich kmene, nebo já nevím, jak bych to nazval, ty jejich komunity,
taky nenávidějí, říkají, že je bíd, že je černý gádžo. A dokonce tam byly 3 pokusy o podpálení jejího domku. Z jejich vlastních lidí, jo, jenom proto, že není jako ona. Jo, takže, a ta říkala, já nejsem Romka, já jsem cigánka. A jsem na to hrdá. No, takže, no a pak jsem tam měl ještě jednoho známého, takže a taky o sobě říká, že není Rom. Já už jsem to taky vůbec neslyšel, ten byl teda ze Slovenska, dělal u nás práci u stavební firmy, jistý Milan, taky nebudu říkat teda jméno, ať to neporuším, to je pravý Milko. No a taky velice slušný člověk a ty práce, co udělal, chytrý inteligentní člověk a opravdu proti nic nemám. Já beru každého spolučana, dokonce i Ukrajinci mě nevadí, ti, co tady 20 let pracují, to jsou slušní lidé a proti tím nic nemám, takový bych nevydával. Jestli někdo páchá ze trestnou činnost, někoho zmátí, násilní, tak ať táhne bojovat hrdina. Jo? Já bych to udělal tak, ti, kteří jsou tady těch 20 let, nebo 10, 20 let a byli tady před tou válkou, tak ti neutekli před válkou. Jo? To ještě válka nebyla. Ale ti, kteří utíkali před válkou, tak já si nemůžu pomoct, jsou to dezertéři. Já se jim nedivím, já bych taky nešel válčit za cizí zájmy, umírat, jo? Ano, ano. Ale proč se chovají tak, jak se chovají tady? Přesně tak. Já bych teda taky utekl, ale považoval si toho, že mě někde nechají a určitě tam nedělal nepořádek. Ještě se teda přitám být mít věci a jenom mě to zničí, jaká si postivost, kdybych si teda dověděl, že v té mý zemi odvádějí ženský, tak to bych se teda asi vrátil, protože by mě byla hamba. No, ano. Se někde zašívat. Já vím, nedělám to asi dobře, asi mě to jedno zničí, nevím. No ale my máme tady v branném zákonu taky povinnost všech, tedy i žen. Ano, ano. My to máme ano, taky. Poslouchám vaše pořady, ať tam dřív chodil kohere, který byl normální k vám, a než mu přeskočilo, nebo pan Štefec, pan Ivan Kratochvil, tak vlastně taky tady, potom jsem tady mnohokrát vlastně slyšel, že se ta mobilizace týká vlastně všech. Já jsem sám taky zvědavý, jak to tady dopadne. Prostě Biden řekl do poslední Ukrajince, ti Ukrajinci tak nějak začínají docházet, jo. No právě. Víte, ono příštím roce se to bude lámat chleba. Protože tam jsem se taky dočetl, že Trump posiluje. Ano. Takže kdyby byl Trump zvolen prezidentem, tak říkal, že by skončil válku na Ukrajině za 2 dny. Ano, ano. Takže uvidíme. A víte o tom, že válka může skončit teď hned? Že je to Rusové jasně. Stačí jedna jediná věta. Vojenská neutralita Ukrajiny. A mám... Oni to požadujou, tohleto, a to právě na tu Ukrajina nechce slyšet. No, no nic, podíváme se. Přesně tak. Mám teda svůj zdroj z Ruské federaci a ptá jsem se, jak je to s tím, že tady na všech médiích rezonuje, že Putin jste to taky odpověď zněla, že Rusové ty polgramotné pice na západě Ukrajiny živit nebudou. Mohou se vrátit i země původem ruský, ať je to Donbas, Krým už je doma, jo, že se mohou vrátit, pokud budou chtít. Donbas a Lugansk taky, už tam bylo referendum a jsou taky v Ruské federaci. Přesně tak, tam už je průk. A ještě teda poslední věc, ať nezdržu, já se vás chtěl jenom zeptat, jak se dělá to setkání svobodného rádia, co vzniká menežerovi těch, vlastně jenom odpad, jak třeba pan Bohdan ze Slezska to má třeba daleko, když bych tady u nás na Moravě zhnal plas, nešlo by to někdy, říkám, přesunul se trvale, ale třeba jednou to udělat ve středních Čechách, jednou na jižní Moravě, bylo by to možné, jestli teda pro vás to není náročné na cestu. Je. My to musíme to všechno to zorganizovat, jasně, to znamená, že by to, my jsme třeba v těch kamenných Žehrovicích byli celkem 3krát nebo 4krát, než se to vyjednalo, dojednalo, podepsalo. A teďka, kdybychom to udělali někde třeba na Moravě, tak bychom museli jezdit 3krát, 4krát na Moravu. Jasně. To jsem se jenom ptal, samozřejmě přemohovat vás k ničemu nebudu, vím, máte konec konců i na to nárok, třeba říct, že je to pro vás náročný, jo, a tak dále, a jestli máte, jestli jste někde smluvně vás, tak
tak samozřejmě pochopitelně ano, jo. Mě to jen tak právě napadlo, že třeba slyším spoustu lidí tady, kteří vás poslouchají a říkají, to je fajn, ale do kamenžerovice to daleko. Já teda ještě nejsem to tak starý, čerstvý 40, tak pro mě není problém sednout do auta, mám dýzláka, žere na dálku málo, taková moje odpověď na Green Deal. A rád se projedu. Teď jsem toho teda 17. června využil, neboť jsem vezl tkyní za švárou do Jičina, a teď už to bylo jenom 100 kiláků. Tak jsem si říkal, to už pro mě není žádný problém, vám bo pojet. Teď jsem teda nepřijel včas, ale protože jsme vyjížděli v Třebíče v 9, takže jsem tam byl pozdíláč, minul se s panem Okamurou, minul se s Radkým Kotenem, ale tak to je mnohý věcí, jo, takže... Tak já jsem, když jsme jeli tenkrát odevzdávat do Mikulčic ty peníze po tom tornádu, tak tam to bylo přes 300 kilometrů od nás. No a ráno jsme vyjeli tam a odpoledne jsme jeli domů. No a zvládnulo se to taky dobře. Ale říkám, tady u tohoto je několikrát opakovaně, se to musí dojednávat. Jo, a navíc potom tam musí přijít pomoc naši posluchači jako brigádníci, protože se musí postavit ty židle, jo. Ty tam nejsou, tam ta je tělocvična. Takže pro nás by to bylo v podstatě neřešitelný problém, kdybychom to udělali. A jedině tak, že by to někdo úplně zorganizoval, někdo, a my bychom tam jenom přijeli a zase odjeli, to by možná šlo. Jasně. Kdyby popřemýšleli, že nějaké organizační věci by se zvládnou dali. A se na ten pátek samozřejmě takový dotyk, jak říkáte, tak tím bych samozřejmě počítal, že by se takhle udělali. Napadlo mě třeba u nás tady třeba na Třebícku pár dní, kde by se to dalo uspořádat. Měli by to třeba blízko třeba tady kolegové, ať je to třeba Honza Mikýř, není daleka, Lucka Šafránková, kolegyně, jo, nebo třeba i pan Harabin ze Slovenska by to měl být, že? Mě tak napadlo, jo. Že zásměl jste, jsem samozřejmě... Zase by tam nepřijeli naši hosté, kteří by, ti odborníci a další, kteří ho tam zveme, a kteří jsou většinou okolo Prahy, a ty by tam nebyli. Jasně. Bylo by to asi kompletní, nebo přitroši štěstí třeba třetina z nich. No, většina by tam nejela. Jasně, vždycky jsem se s nima bavil, tak říkali, no to je blízko tady, takže to není problém, že jo? Takže přijedeme. Jasně, kdyby byl ze Slezska, tak se ani neptám popravdě, jo. Ale jenom tak mě to jakoby napadlo, že tady narážím na ty problémy, jakože, že třeba já bych na člověče jel a tam je to daleko, jak bláze. Tak jo, vidíte. Tak a pro nás to je taky daleko. Jasně. Já jsem se teda samozřejmě bavil že bych to dělal, jak vy říkáte, třeba třikrát, třeba jednorázovka, jo. Samozřejmě nevím o tom daleka nic, jo. Jestli to třeba možné jednou to udělat u nás. Ne, my jsme o tom uvažovali a zavrhli jsme to. Protože jsme říkali, že pro nás jsou důležití i pro ty, který se dostavějí, tak jsou důležití ti naši hosti, protože si s lidma popovídají a mají možnost se s nima osobně popovídat, poznat je osobně. A protože by nejezdili nikam jinam daleko, tak jsme tohleto putovní jsme zavrhli a domluvili jsme se zkrátka, že ti, kteří budou chtít přijet z dálky, tak přijedou, jako Bohdan ze Slezska je vynikající, pan Drahoš jezdil z Brna, jo, takže ti přijedou, ale protože ti hosté by tam nebyli a ti jsou pro nás nejdůležitější, ti hosté, protože ti se musí bavit, nebo musí, kvůli tomu tam ty lidi chodí, jezdí, aby se s nimi pobavili, podali si ruce, vyfotili se s nimi a tak dále. Takže asi tak. Takže hele, já budu muset, už máme 8. hodinu, já si budu muset dát přestávku, takže díky za zavolání. Dobře, taky jsem vás zaslyšel. Mějte se pěkně a zdravím posluchače Svobodného rádia. Naschledanou. Tak, vážení posluchači, my si teď dáme tu čtvrthodinku jako obvyklé přestávky a ve 8:45 se budu těšit na vaše další SMSky, už se tady objevily nějaké, a na vaše další telefonáty. Takže teď už jenom
si pustíme nějakou pěknou muziku a ve 8:45 se těším na slyšenou. Máme po přestávce a já jsem zase tady pro vás. Přeji vám všem, co nás poslouchají, ještě jednou krásný dobrý večer. A podívám se hned na další SMSky, jen jak se mi to tady otevře. Dobrý večer, pane Kapal. Ty zemědělci na Chomutovsku se nepřipojili na protest naší vlády, ale kvůli solidaritě k německým zemědělcům. Tady vidíte, že naši opět nic nechápou. S pozdravem Alena Opočenská. Já jsem se domníval, že ono to má dopady i na tuhletu vládu. Jo, takže teď jsem se o přestávce přečetl, že vystoupil pan Rakušan, s nějakým video si natočil a pustil se do vlády. Pustil se do toho, že to nedělají dobře, že by se měli přitvrdit. A já si jsem to četl, tak jsem si říkal, tak vidíte, už se jim to začíná, ta jejich loďka, trošičku kymácet. Doufám a pevně věřím, že ten letošní rok tato vláda nepřežije. Otázka je, kdo přijde po ní. Já se totiž obávám, že tyhle ty figurky ze šachovnice vypadnou pryč a nasadí si tam jiné figurky, které jsou neznámé, nemají žádné problémy, třeba s dozimetrem nebo s šifrovacím telefonem za 100 000, ale budou dělat stejné záležitosti. Z toho já mám strach. Takže se domnívám, že by bylo nejlepší, kdyby ta vláda opravdu padla, tak kdyby byly předčasné volby. Ale faktem je, že ti zemědělci jedou podpořit Německo. Já už jsem to říkal, paní Opočenská, že jedou kolonou do Německa. A viděl jsem, jak v Německu tam vysypávají hnůj před budovy vládní, no a německá vláda se otřásá v základech. Takže, víte, ono to občas musí přijít zvenčí. Češi vždycky jsou skoro poslední, takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Tak další telefonát, dobrý večer. Haló, slyšíme se? Haló? Ano, slyšíte mě? Ano, jo, já, dobře. Tady Olga Králová, Dobronín, dobrý večer. Zdravím, paní Králová. Já bych jenom chtěla říct, abyste se nenechal otrávit nějakými těmi hnidopichy. Ano, nám nějaké přeřeknutí vůbec nevadí, není to vůbec směroplatné, jak by řekl klasik. Ano. Ano, my jsme rádi, že pro nás tuhle náročnou práci děláte, takže vytrvejte. A o tom financování se nebudu vůbec bavit, to je úplně pod úroveň, jo. To je tak trapné, že to je hrozný. Tamhle musíme si platit televizi, rádio, ano, i když to neposloucháme. Ano, ano. Tak je snad normální, mělo by být úplně normální, že by člověk něco taky přispěl na svobodný, když ho pravidelně poslouchá. No a jinak bych vám chtěla říct, abyste vaše krásná a sympatická paní Soňa brzy ustavila, pozdravujte jí, že na ní myslíme. Budu. A budeme se těšit zase na setkání. Já taky doufám, že bude to později, protože ona musí jet, to je povinnost po této operaci do lázní na měsíc, ale jakmile bude z těch lázních, tak to okamžitě začneme dojednávat zase v těch kamenných žehrovicích. Ano. Já už tentokrát mám zajištěno několik, jo, zrovna jak volal pán Střevíče, oborný, tak s tím jsem se, on je vlastně taky SPďák, jsem se ano, tím, ano. Takže už to mám pojištěný na několika místech. Minule jsem se nedostala strašně, jako mě to mrzelo, jo, kvůli dopravě, protože hromadnejma prostředkama to prostě nejde, jo. No. Já bych tam byla třeba hodinu a už bych musela zase odjíždět. Přesně tak, ano. Jo, ano. To fakt nejde, no. Takže tam, budeme se těšit. Tam to opravdu je, že většina lidí přijíždí potom polední, a odjíždí okolo té 6. hodiny, aby měli čas si popovídat s těmi hosty. Jo, ano. Protože my tam vždycky zveme co nejvíc hostů právě kvůli tomu, aby tam byl ten kontakt mezi našimi posluchači a jimi. Ano. Tak jo. Takže budu pozdravovat, jedu tam za Soňou zítra.
Ono to sice je náročný přestup pitomou Prahu, jo, protože tam to je hrozný, nicméně tam jedu zítra, taky budu pozdravovat od vás. Děkuju moc za všechno. Mějte se krásně. Mějte se krásně a děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Tak já se podívám na... takhle řeknu ještě jednu věc. Já se nenechávám odradit. Jenom mě to zamrzí, protože já jsem tady opakovaně říkal o tom, že já vysílám pouze živě. Protože a představte si, že i někdo mi napsal, že že to není živý, že to děláme předtočené, že to jenom děláme tak, aby to bylo jako živý. Jo, já jsem říkal, jak to ti lidé myslí. Jo, oni o tom nemají ani vůbec potuchy. No, ale já dělám pořady jenom živě. Ať si říká, kdo chce, co chce. Tak jdeme na další dotaz nebo SMS-ku. Zdravím. A tom ještě nevíte, ale o tom ještě nevíte. Zpráva dnes před úřadem vlády a podružně zemědělců vyhazovali hnůj, jsou už tam u policie. Tak to byla taková zmatená SMS-ka. A já jsem to taky viděl, že tam vyhazovali nějaký ten hnůj. Takže jsem zvědavý, jak to dlouho vydrží ty zemědělci a hlavně jsem zvědavý, jak to dlouho vydrží Němci, protože k ním se, jak jsem už to říkal tady kolikrát, přidali, a zase se to u nás vůbec nepíše, přidali Holanděni, přidali se tam Francouzi, přidali se Velkyčani a vypadá to tak, že tato evropská progresivní globalistická smetánka to bude mít nahnuté. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia. A já to jenom upřesním. Tam před tím úřadem vlády, oni tam přijeli dva lidé a vyhazovali to. A dneska u školu je hláška, protože tam stály vedle nich policie. Jakoby co tam hlídají, že jo, ten úřad vlády. A řekli, jménem zákona přestaňte házet ten hnůj. Jo, takže to tady to už školuje po internetu, tady ta výzva, jo. A vysvětlili jim, jaký zákon porušili ti policisté? Ne, oni je pak schodili z toho vozejku, že jo, a pak šli asi někam podat nějaký vysvětlení, nebo, jo, protože se to dělalo pod záštitou prej zemědělců, jo, takže... Nevíme, jak tohle to všechno jako skončí, ale bylo to jako opravdu směšný za policii tam, no. A taky zdravím paní Soničku, zítra, když tam pojedete. My řídím. Musí prostě opravdu překonat tu bolest a chodit, jinak hrozí právě. Ona chodí, dneska, když jsme spolu mluvili po telefonu, tak říkala, že chodí a že to je už lepší, než to bylo převčírem, takže ono se to zlepšuje. Tam je nejhorší, že bolí ta rána, rozřezané svalstvo a ta rána bolí, že jo? Určitě, přesně tak. No, přesně tak. Bylo mi jeví, to by se mi viděl. No věřím, určitě to, hlavně jste blížní, že jo, takže to je... Já jsem říkal, že nejhorší na tom je, Pepo, že člověk by strašně rád pomohl a nemůže. No, já mám teď maminku, teď po novém roce taky se jí stal úraz, jo, to jste viděl, tak taky to úplně nechápu, jak se doma mohla takhle úplně zničit, jo. Každý máme vždycky, že jo, svý nějaký rodiníky, ale chtěl jsem se právě ještě zeptat na to, že příští týden je zase ten Davos. Ano. Slétnou tyhle ty mouchy. Ano, je. No, a už mají prej v plánu zase nějakou novou pandemii, že tam bude prej AstraZeneca. Oni nás na to připravujou. Já už jsem četl dokonce, Pepo, nějaký článek o tom, že by lidi neměli zase začít nosit roušky pro svoji bezpečnost. Chystají zase něco na nás. A ještě druhou věc. Já jsem si dneska na
na Facebooku přečetl jména lidí, kteří nás opustili tento svět v roce 23. A byl jsem zaražen, že kromě těch starých, opravdu 85, 90, co mladých lidí zemřelo. Do 50 let, dejme tomu, že? Ano. 50 nebo 55, 59. Dejme tomu do těch 50. Ne? Jo, takže okolo těch 50, takže já si, člověk si říká, proč asi a na co asi zemřeli takhle ti lidé, že jo? No nic. Pepo, takže jo, díky moc za telefonát a mějte se hezky. Taky, mějte se moc hezky a hlavně vydržte, pane kapale, máme vás moc rádi a bez vás si to nedokážem představit. Děkuji. Takže díky. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak já vám teďka, vážení přátelé, přečtu, jsem mluvil o tom školství. Tak vemte si jenom takovou věc. V největším a jediném učilišti na Vsetínsku nepřijali letos do učebního oboru zedník ani jednoho učně. A přitom je bída o zedníky, instalatéry, opraváře všeho druhu, kominíky, odborníky na práci se dřevem a železem a tak dále. Můžu z vlastní zkušenosti říct, jak máte povinnost dělat ty kontroly komínů, takže my jsme měli šílené problémy sehnat kominíka. Jo? A přijeli sem dva takový kluci, a začali do nás rajpat, že máme špatný komín a já nevím, co ho musíme zvýšit. A, no byli chytrý, jak rádio. A když jsem jim řekl, jestli jim něco říká retrospektiva, tak to oni nevěděli, o čem mluvím. Zkrátka dobře, byli to takový namyšlenci, že řekli, když ten svůj komín nepřistavíte o metr, tak vám tu revizi neuděláme. Já povídám tak nashledanou. No a přijel jiný a udělal, protože když se stavěl barák před 20 lety, tak byly jiné normy, než jsou dneska. To by nedělali, neudělali revizi žádnému staršímu baráku, že jo. Takže ano, nejsou odborníci, je to strašný. Ale podívejme se na to, jak Univerzita Paleckého, jaké má studijní odbory, a je to ověřený. Takže je tam třeba Centrum Univerzita Palackého, Centrum pro studia komiksu, Katedra politologie a evropských studií. Nechápu, co se tam studuje. Katedra sociologie, andragogiky a kulturní antropologie, to chápu. Administrativně právní klinika, taky. Antidiskriminační právní klinika, tak tam se učí, jak na lidi, kteří říkají pravdu třeba o cikánech. Environmentální právní klinika, lidskoprávní klinika, právo pro každý den, street law, další právní klinika ombudsmanské praxe, to jsou studijní obory, prosím, právní klinika sociálních práv, anebo studentská laboratoř lidských práv, Centrum prevence rizikové virtuální komunikace, to je studijní obor, z toho se získávají tituly vysokoškolské. Katedra aplikovaných pohybových aktivit, Katedra přírodních věd v kinantropologii, Katedra společenských věd v kinantropologii, Právní klinika uprchlického a cizineckého práva, jestli pak se tam taky studuje práva našich domorodců, Čechů. Dokážete si někdo představit, se tady píše uplatnění absolventů těchto oborů? Tak podívejme se v Univerzitě Karlově, jaký mají úžasné diplomky, ty názvy. Jo? To jsme už o tom, už jsme o tom hovořili. To znamená, že tak se podíváme třeba na to, jaký vysokoškolský titul získaný v oboru. Takže třeba diplomová práce, současný život superžen po zániku primární rodiny. Nebo žárlivost u heterosexuálních a homosexuálních žen. Nebo souvislost mezi osobností majitele a behaviorálním profilem jeho kočky. Za to získala jakási Denisa titul magister. Nebo další, když muži tančí, konstrukce maskulinity ze strany mužských aktérů pole dance. Taky za to získala
ta studentka titul vysokoškolský. Výskyt sexuálního obtěžování studujících na českých vysokých školách v roce 2018 porovnání s výzkumem z roku 2008. Nebo diplomová práce Strategie seznamování homosexuálních mužů, píše Eva, dáma, tak tomu má velmi zkušenosti asi. Konstrukce otcovství v předporodních kurzech pro heterosexuální páry. Taky, panečku, za to bude titul doktor. Subjektivní pohled českých žen, žijících v pražské čtvrti X na počátku nového tisíciletí na mateřství. Hodnota, společenská nutnost nebo zátěž. Takže obhájila slečna, činnost nevládních neziskových organizací v oblasti předškolního vzdělávání pro sociálně znevýhodněné a jejich roje v inkluzi romských dětí, obhájila opět jakási Aneta. Nebo reflexe fenoménu sexuálního obtěžování českými herečkami v kontextu kampaně mýtů. Je zajímavé, že tyhle ty strašlivý témata většinou dělali ženský. Já jsem tam neviděl jedinýho chlapa zatím. Legitimizace veganství v přátelském vztahu. Zase Aneta. Orgasticita žen pod vlivem sexuální a partnerské zkušenosti. Opět dáma. Mediální diskurzy sexuálního obtěžování v českých společenských časopisech. Opět dáma nebo slečna. Rodičovství a genderová dělba rolí v rodině. Zase dáma. Aktivní komponenta postoje vůči vybraným menšinám. Tam se asi učí, jak se máme uskrovnit, aby se ty menšiny měly dobře. Takže jejich takových těch témat, aspoň vidíte, proč to naše školství jde takhle do kopru, když za tyhle ty témata, to jsou témata diplomových prací, získávají ty ženy nebo slečny nebo dámy, zkrátka ženy, získávají vysokoškolské tituly. Tak další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Václav z Plzně. Víte, já bych tak chtěl nějak říci něco k tomu, že před parlament nebo já kam vyhodil nějaký hnoj. Ani náhodou bych to nevyhodil. Hnoj patří na pole a ty hovada patří někam úplně jinam. Díky, hezký večer, nashledanou. Nashledanou. Ano, hnoj patří na pole, to má pan pravdu, ale jako symbol protestu je velice vhodný. Dodávám já. Podíváme se na další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale. Přišel jsem pozdě a pozdrav paní Soně. V předku uzdravení. Posílám pár korunek. Zdraví Michal 62. Vyřídím vše. Všechny pozdraví Soně. Znova říkám, pane Michale, a děkujeme za příspěvek. Zítra tam za ní jedu, tak vás budu pozdravovat od vás od všech. Další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapal. Dnešní počin, jestli se o tom již nehovořil, Jakuba Netíka a Aleše Svobody o vykydání hnoje před úřadem vlády z vozíku zapřeženým za Škodou Octavia, je počin hrdinství a odvahy. A co se týče pana Kobzy, tak paní Maříková se v partii na prvního rozhodně moc nezastala. SPD ho měla podržet za každou cenu, poněvadž měl Jiří pravdu. Díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb, Podhrad. Pane Jiří, já to říkám totiž taky, protože když jsem tady čet teďka ty diplomové práce, tyhle ti lidé, kteří jsou tady titulovaní od bakaláře až po doktora, jo, tak teda PhDR, to zřejmě bylo, dneska je to PhD, tak ty jsou vhodní na uplatnění na trhu práce pouze v neziskovkách. Kde jinde by mohli s takovými to vědomostmi pracovat. Takže to je výsledek celé té inkluze a celé toho. Já osobně se Jirky Kobzy zastávám taky a myslím si, že SPD
udělala v tomto bodě chybu. Tak podíváme se na další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer, pane Kapale. Tady posluchač Jirka. Zdravím. Dobrý den, nebo dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, pane Kapale, jaký vy máte názor na tu omluvu toho pana Kobzy ohledně toho inkluzivního poučení? Já už jsem to tady říkal v první hodině. Já bych se na svoji povahu neomlouval. A přesně, to já říkám taky. Protože to, co napsal, je naprostá pravda. Teď jsem před chvilkou čet tady ty názvy, kvůli tomu právě jsem to čet ty názvy těch diplomových prací. Jo, a navíc tento trestní oznámení na Jirku podala rektorka filozofické fakulty, o které Jirka vůbec nemluvil. Jo, vůbec tam nejmenoval. Takže potrefená husa se ozvala, jo. Já rozumíte, přesně to tam řekl už jeden náš posluchač, teďka nevím, myslím, že ten SPďák. Blíží se evropské volby a je potřeba proti SPD vykonstruovat nějaký proces, aby měli ty média toho plnou hubu. Jo. A právě jsem říkal, jakmile zveřejnil Jirka Kobza tu omluvu, tak jsem říkal, je mu to platný prd, protože to stejně dají jenom, aby ho vyšetřovala policie. Přesně tak. No. Takže mně to připadá, že to je prostě kontraproduktivní. No, jo? Přesně tak, ano. A už mě jako zklamal to mi, že se ho nezastal, že prostě od toho dal, jako dá se říct, ruce pryč, nebo se prostě řekne, že to je jeho soukromý názor. Ano, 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 SPD od toho dala jako partaj do ruce pryč, přesně tak. No, a on potom ještě po 14 dnech se jako omluví, čím se to si myslím, že to bylo hodně špatný. Ano, já si to myslím taky, no. Já na svoji povahu bych se neomlouval. No, já si za svým tvrzením stojím. Prostě to byl jeho názor, tak si za ním měl stát. Přesně tak. Přesně tak. No, nejsme politici, víte? No, já vím, a to je právě ta jejich chyba, jo? Že prostě lavírujou mezi tím, co bude to místo, a přitom ty lidi by třeba ocenili úplně opak. Jo? To je právě ono. Je to tak, je to tak. Já jsem to považoval taky za chybu. A já podporuji SPD, mám tady hodně poslanců SPD, Tomia Okamuru, všechny, Jirko Jachouza je tady často, ale to neznamená, že se pane Kapale bát říkat svoje názory a stát si za nima hlavně. No, právě, já jsem chtěl jenom říct, že to neznamená, že je podporuju, že budu souhlasit se vším, i když je to proti mým vlastnímu přesvědčení, jo? Takže tak to není. V tomto případě to považuji za chybu. Jasně. No, tak to jsme na stejné vlně. Tak jo. Dějte se a díky. Mějte se taky, děkuju. Naschledanou. Tak já zase se vrátím ke SMS-kám. Dobrý večer. Dnes ve vysílání protiproudu byl dotázán pan Hájek, zda neví, komu patří pozemek pod Mariánským sloupem na Staroměstském náměstí a zda nejde o ilegální stavbu. Zaznamenal jsem z jeho komentáře, že jako věřící asi fandí tomuto sloupu a nerozlišuje užší souvislosti. Vzpomenul jsem si u toho tedy na paní Lenku Procházkovou a chci se zeptat, zda zase v tohledné době obohatí vaše vysílání, píše Jirka z Pardubic. Byl bych rád, aby se tady Lenka zastavila, jenomže oni nemají moc času, protože neustále jezdí s panem Ivanem Davidem po všelijakých mítincích, schůzích a já nevím. Takže já už jsem říkal dvakrát, aby jak nějak to vyšlo. Chtěl bych ji tady zase mít. Myslím si, že teďka v zimě, že snad to časově vyjde. No a co se týče pana Petra Hájka, on je katolík. No a katolíci samozřejmě ten Mariánský sloup pítají. Nevěřící, jako jsem já, a protestanti zase jsou naopak proti tomu, protože mají informace a máme vědomosti o úplně jiném významu těchto sloupů. Jo, to je úplně něco jiného, než tvrdí katolíci. Takže pan Hájek je věřící katolík, no tak proti tomu nebude vystupovat přeci. Tak a jdeme na další telefonát. Dobrý večer.
Dobrý večer. Můžeme si povídat? Ano, dobře, já jenom stlumím rádio. No, to budete hodná. Jo, dobře. Ono to nikdy nejde tak rychle. Nikdy. No, tady posluchačka Věra, Severní Čechy. No, já jsem chtěla zavolat a vás pozdravit vlastně. Velice, velice. A poděkovat vám za vaši práci. A za to, že máte furt tu vervu, kterou máte. A obdivuju, že ji máte v podstatě. No, já vám to řeknu asi tak. Znáte film Vesnička Sidisková? Znám. Jak ten doktor v podání Hrušinského říká Pávkovi, tedy tomu, jak on se jmenoval, ten slovenský herec, že musí toho otíka vzít zpátky. A ten mu řekl, když je někdo jedinej, kdo to s ním umí, tak prostě musí. A teďka mi zase říkají lidi, no, kdo tady jin z těch mladších je podobný? Když to tak vemete kolem a dokola, tak je tam spousta lidí, kteří si z toho chtějí udělat kšeft, ale já to vždycky říkám, ti, kdo vadí režimu, kdo říkají pravdu, která se jim nelíbí, ti jsou stíháni. Ti, kteří nejsou stíháni, nevadí. No jasně, no. A ono záleží, jestli tu věc, prostě, za kterou stojíte, děláte srdcem, že jo? Mm-hmm. A to se prostě pozná. A vždycky se to poznalo. U práce se to pozná, u všeho se ano, to pozná. Ano, máte pravdu. Je. No, ale jenom jsem ještě chtěla k tomu, jo, vlastně Kobza, vys, SPD, Tomio Okamura. Budete se Tomio Okamury na to ptát, až bude ve studiu? Budu. Vlastně, jo, dobře, no, protože je to takový, ale já to vím, že to takhle jako probíhá, já jsem členka SPD, no, a vím to trošku i z jiných věcí, jo, tady v Ústí nad Labem taky seděly věci, za který člověk, no, někdy mám pocit, že prostě proč tak klavírujeme, no, protože se snaží najít nějakou cestičku, já vím, aby se vlk nažral, a koza zůstala Oni se totiž bojí, já vám to řeknu asi takhle, čeho se bojí. Tam je od paní Pekarové a od paní Richterové, jsou tam snahy, samozřejmě podpořené Rakušanem, aby se za něco z hnutí SPD zakázalo. A oni nechtějí dát sebe menší podnět k tomu, aby ten ústavní soud, nebo ne, jestli to dělá kasační soud, já teď nevím, aby je opravdu zakázal. Takže ono jim asi nic jiného nezbývá. Jo? Protože tady udělají, když to je mu z rozumného logického hlediska, tady udělají nějaký ústupek a Kobza byl velice tvrdý a tak se hold omluví a bude, já nevím co, ale můžou tady dál působit, můžou dál tepat tu vládu v parlamentu. No a kdyby se oni postavili takhle na nějaké tyhle ty věci, tak by je taky mohli zakázat. To si musí lidi uvědomit. Oni se toho moc bojí, jo, protože ta Pekarová to taky jasně řekla, že udělá všechno pro to, aby SPD bylo zakázáno. No jasně, protože SPD šlape na patu. Ano. Takže Pekarová už to tady vidí, že další volby vyhrála, že jo. No ona už to řekla, že vyhrajou volby, protože bude korespondenční hlasování. A já jsem dodal... A jakmile bude korespondenční hlasování, rázem bude mít Česká republika zase 15 milionů lidí. No, to máte pravdu, jo. A budou hlasovat Češi v zahraničí za 17 milionů. 15 milionů bude hlasovat pro TOP 09. No a vemte si, že tohle člověk řekne. Já jsem to řekla před mojí matkou, jen tak a poslala mě, víte, kam do prdele. A to je jedno, to nic to není tak podstatný. Ale chtěla jsem se zeptat ještě jednu věc. Jo, prosím vás, mě tak probleskl hlavu, jak jste mluvil o tom střelci. To teď řeknu jakoby takovej názor, ale mě probleskl to snad ještě naživu. Ten střelec? No. Ne, když si ustřelil hlavu. Že teda je skutečně mrtvej? No je mrtvej. Jo, no dobrý, já jsem jenom tak jako... Ne, je mrtvej. Jako, no, protože ty zprávy jsou takový rozporuplný, tak jako si náhodou to není rozporuplný v tomhle. Ne. Jo, já jsem viděl video, jak tam bylo vidět rozprsknutá krev. Jo. Ono se to dá dneska v tou, všechno se to dá zmanipulovat, ale já jsem přesvědčený, že v tomhle policie nelže. Jo, v tomhle tom nelže, protože ten člověk už oznámil a říká, že chce spáchat sebevraždu, ale neřekl, že si s sebou chce vzít co nejvíc lidí.
No, to byla jenom tak, mě to problesklo. Ten je mrtvej, to jsem o tom přesvědčený. Jo, no já jsem zjistila, já jsem totiž vlastně na ty filozofii, ne, já jsem nestudovala filozofickou fakultu, ale na tom vlastně, on je to Alšovo nábřeží a dneska Palackýho náměstí. Palachovo. Palachovo, pardon, Palachovo, ale za socialismu to nebylo ještě Palachovo. Ne, nebylo, nebylo. To nebylo Palachovo, já teď nevím, jak se to jmenovalo, ale já jsem tam vlastně chodila, vlastně tam je ještě umělecko-průmyslová vejška. Ano, ta je za rohem. Ano, ta je za rohem a v tom stejným bloku toho baráku je ještě vlastně část byla zdravotní škola. A myslím, že ještě doteď je a tam já jsem studovala. Takže za mě ne, za mě tam zdravotní škola nebyla, tam byla jenom ta umělecká. Jo, ale já jsem studovala v 80. letech a maturovala jsem v revoluci a za mě už tam byla zdravotní škola. A nevím, doufám, že tam jsi doteď. Já jsem maturovala v roce 1964. Jo, no, tak to už podstatně dřív, no, jasně, já v 90. to ale chci říct, no, ale že jsem tam vlastně chodila, takže jakoby prostě to tam mám taky trošku prošmejděný, jo. Teda kecám, 67, v roce 1967. No, 67, no, já 90, no. No, no, jste mi nějakých 23 let, no. No, takže to bylo takový, no, že člověk, no ale prostě ten pocit, jakože vlastně, no, že jak se to prostě mění, no. No, je to tam nějaké divné, opravdu, oni teďka schválně ty na popud toho poslance Ano Richtera, který mu tam málem zabil tu dceru, která nedostala ošetření při trojnásobném průseru plic a tam on říkal, že ona měla tlak 30, jo. To znamená, že byla už skoro vykrvácená, zachránili na poslední chvíli, tak se zřejmě z jeho popudu přidali další poslanci a chce se svolat mimořádné zasedání sněmovny právě kvůli té střelbě. Tak jsem zvědav, jestli, co se tam bude projednávat. No. To jsem taky zvědavá. No. Tak jo, děkuju moc, já musím jít se dál. Jo. Jasně, přeju vám hlavně zdraví, vám i Soně a držte se v rámci možností. Krásné dny. Taky díky, naschledanou. Tak já se podívám na další SMSku. Dobrý večer, pane Vladimíre. Především díky za vaši práci. S narůstajícím věkem všem tvrdě pracujícím odcházejí síly a vůle pokračovat. U vás si cením, že jste stále pracant. Klobouk dolů před vámi a celým rádiem. A ještě poznámka k fakultě. Pravdu se nedozvíme, protože dnešní vláda se prolhala, lže a dokud to bude možné, lhát bude. Pevné zdraví vám všem do rádia i posluchačům přeje Mirek Vaněk. Takže díky moc za přání. Ano, tato vláda lže, ale já jsem znovu už tady říkal dneska před chvilkou, že už se do ně pustil Rakušan, už má takový pocit asi, že je tak neomylný, že by mohl být premiérem, takže se pustil do Fialy. No a jsem zvědavý, jestli se z toho náhodou nevyvine nějaká ta vládní krize, kéžby, protože ten Rakušan je bezostyšnej, opravdu bezostyšnej. Tak další. Dobrý den, pane Kapale. Chtěla bych vašim kritikům zkázat, aby zvedli zadky a šli do ulic a spali tam celý týden na ulici v této zimě, jako tady ti zemědělci. Pak uvidíme, co je s hokejistou, tak uvidíme. Co je s hokejistou hudáčkem, to je šílené. Odešel teď do Frankfurtu a nosí ho na rukou, píše Milena. Víte, on ten Jarda, já tvrdím jednu věc, že Jarda se podělal, ale dneska jsem slyšel docela velmi zajímavý názor od člověka, který do toho hokeje na Kladensku dělá. On mi psal SMSku. Je to někdo z města, tady z toho magistrátu. Oni totiž, žádný hokejový manšaft by se neobešel bez sponzorů. A ti sponzoři, třeba Kaufland je tady sponzorem, nebo další takové řetězce, tak ti jsou vyloženě protiruští a nenávistní. A oni možná tomu Jardovi pohrozili, že pokud toho hudáčka tam nechá nakladně, takže mu zarazej sponzorský příliv peněz. Já jsem hovořil s prvním náměstkem kladenského primátora,
který mi potvrdil, že město Kladno dotuje, nebo dotuje, přispívá na hokejový klub Rytíří Kladno finančními částkami, ale ty finanční částky nejsou tak vysoké, aby to pokrylo, protože to taky nemá to město, aby to pokrylo celý, řekl bych, rozpočet toho hokejového týmu. A tak možná právě z tohoto důvodu toho Hudáčka musel pustit. A ukázalo se zase se ukázalo, jaký při zdi sráči jsou Češi. Protože tady Ježišmarja, on chytal v Rusku. Teď to není pravda. On chytal v Kazachstánu za ten hokejový klub, který sídlí v tom hlavním městě, dřív se to jmenovalo Alma-Ata, teď se to jmenuje Astana, tak tam za ně chytal. A že hrajou KHL, tedy tu ruskou hokejovou ligu, no protože tam v tom Kazachstánu těch dobrých manšaftů není tolik. A za to se na něj snesla taková kritika a nenávist, vyloženě nenávist. No a on potom přišel do Frankfurtu, že to je skvělý brankář, ty ho tam vzali všema deseti, hned jim vychytal následující den, jim vychytal vítězství, což ani nečekali. No a Hudáčkovo jméno, celý stadion tom Frankfurtu křičel Bůh ví jak dlouho, protože jim vyhrál ten zápas. Jo, takže tady se zase ukazuje na to, jak jsme my Češi, a jací jsou ti majitelé těch firem, které dotujou ten sport. Víte, já vám řeknu jednu věc. Já jsem sportoval, hodně jsem sportoval a zajímal jsem se o sport detailně a věděl jsem všechny výsledky a všechno tohle, to jsem se o to hodně zajímal. Ale pak jsem se bavil na tenise s jedním, už je to řada let, bývalým hokejistou a ten mi řekl, že už na sport nekouká, protože to už není sport, ale politika prachy. A já jsem mu musel dát za pravdu a teďka to, co se děje v tom sportu, tak to nemá vůbec, ale vůbec se sportem nic společného a tak se opravdu o sport vůbec nezajímám, ani nečtu ani výsledky, je mi to jedno, protože to je všechno jenom o penězích, o protekci, podplácení, zkrátka není to už to kuberténovské sportovní zápolení. Takže a tady v tím Hudáčkem ukázali Němci, že si z toho, co my tady považujeme za hlavní náplň politického mainstreamu, takže si z toho dělají šprťouchlata. Tak ještě jednou dobrý večer. Ta kritika je fakt směšná. Kolikrát ještě budete opakovat, že se jedná o živé vysílání. Hlavně, že když neprezident Pávek nebo nejlepší premiér, jakého kdy úká měla, Pedro Fialčenko, všečte z papíru, ještě k tomu blbě zákon záchod nebo se pro jistotu předčítáčí Jitka Oborný z Cevíče. Pane Jirko Oborný, já si to ve vlastním rádiu budu opakovat tolikrát, kolik budu chtít. Stačí vám to? Když mi neustále ty lidé to píšou, no tak to opakuju. A to je ta výhoda toho, když někdo vlastní rádio, že si tam dělá to, co uzná za vhodné. A já to chci zopakovat, tak to opakuju. Nedá se nic dělat. Tak jdu dál. Zdravím, chci vám ještě poděkovat za štědrý večer. Moc a moc hezký. Díky za vaši práci. Zdeněk Praha. Pane Zdeňku, poděkujte Martinu Dukátovi, já mu to vyřídím, protože štědrý večer dával dohromady strašlivě dlouho a byla to strašná práce právě Martin Dukát. Takže vám jeho vaším jménem mu poděkuju, protože nevím, jestli náš pořad poslouchá. Tak další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale, vážím si vaší práce a lidé, kteří vás kritizují, neví, o čem mluví. Děkuji vám srdečně, napsala bych víc, ale vše už bylo řešeno. Děkuji, Eva Svobodová. Paní Evo, vy jste naše pravidelná a věrná posluchačka, takže děkuji moc za vaše přání. Víte, já to vidím teď, že člověk si to zdraví musí považovat hlavně v tomhletom věku. Já mám možná štěstí,
anebo mám kliku, víte, odkud, že mě žádné vážné, opravdu vážné zdravotní problémy nepotkaly. Na druhou stranu, ale mám ten syndrom long covidu. Já když jedu s kolečkem plným dřeva do krbu, vždycky si to navozím, přivezu to na 2 dny, to dřevo, tomu krbu, tak mě to tak unaví, udechám se, že musím sedět a odpočívat, než to začnu nosit k tomu krbu do toho zásobníku. A bavil jsem se s jednou naší posluchačkou a ona mi říkala, že po tom covidu, to ne posluchačkou, s paní u benzinky, protože ta se mě ptala, jak mi je po tom covidu, protože jsem tam, když jsem byl marod, dlouho nebyl. A ona říkala, že to prodělala taky ten covid těžkej a že když jde pro uhlí do toho velíku takového, toho truhlíku, takže potom nemůže popadnout dech a ty paní je okolo 50 let. Jo, takže na mě se to projevuje tímhletím, no ale já se vydejchám a zase můžu pokračovat dál, takže je to všechno pohoda. Spousta mých kamarádů a spolužáků už tady není, tak si nemůžu stěžovat. Tak vážení přátelé, náš pořad se chýlí ke konci. Já děkuju, že se ho poslouchali a zítra jenom všem, kteří jste přáli Soně, tak je budu pozdravovat a vyřídím to od vás všech, co jste to přáli Soně, protože tam za ní jedu. A večer od 19. hodiny tady bude, jestli se nemýlím, hned se na to podívám, abych vás tady nemystifikoval, ale myslím si, že tady zítra od 19. hodiny bude Jaroslav Štefec a budeme se bavit samozřejmě o válce, protože to je válečný odborník. Ode mne to je dneska všechno, budu se těšit na slyšenou zítra a přeju vám dobrou noc. No a pustíme si písničku od Pavla Bobka. Pustíme si písničku na počest Soni, Michala Tučného a Báječnou ženskou. Ta je zase dlouhá. Takže, když jsem byl tenkrát kluk. Ode mě je to všechno. Dobrou noc.